Hele, to je starý Mercedes. Válečnej, čověče. To je dobrý, hezký. Nyní i profesionální pily a křovinořezy s ochranným příslušenstvím zdarma. Navštivte společnost Grant, vašeho autorizovaného prodejce v Mladé Boleslavi, ulice Národčí, www.grant.cz. Přišla mě plaketa, to jsi všimla, víc? No, tak to bylo to doporučení, já jsem si říkala, že no. Nepřišlo něco od policie, takže má chvátit pokojnou. No, já jsem taky měl strach. Říkala, kde pak si jela rychle? Pak mě to podávala, jako kam. Červený kříž, říkám, no červený kříž tě nebude posílat nějaký hovadiny, tak jsem si to vzal, hej. Prej ona, jo, klidně, jestli to nechcete, tak to tady můžete nechat, jo, jestli jim to vrátí. A nic, no, bylo taková plaketa, já už mám bronzovou někde, víc. No, jsem se s příbrnou. A to je 20, to znamená, že za nějakých, já nevím teď kolik je, jestli 50 je zlatá. Nestihnu zlatou, to by muselo být za 30 odběrů. No ani moc ne, když to vemeš, tak to není širší než moderní auto. Mají tam krásný rozhled, plátěnou střechu, to je boží, jo, takovýhle auto. Ale co to je tenhle ten blbinec vzadu, jestli to je příprava na protiletadlový dělo, má to nějaký zásobní, podle mě je to nějaký držák na kulomet. Na kulomet, ne na dělo, ale na kulomet. A tadyhle to je na patrony asi, koš, nebo já nevím. Hezky, že se uhejbáš, ale... Je houby platný. Je houby srnku, víš? No.
shodou okolností dneska to říkali v rádiu někde tady, že prostě někdo, že je tam bouračka, že jako střet se zvěří, tak jestli to nebylo ono zrovna. A asi jen rozbitý pleky vepředu, nějaký ty kosty. A 4 takové klobásky. Měl jsem 80% masa a snivou, že to je tak, už tak to osmahnu, ogrilnu trošku. A pak spěcháš, člověče, nic nespěcháš. Zavařovací sklenici med, člověče, tak kdyby jak dlouho tam máme, tam co bývá mlíko vždycky, že? No tak tam já dávám ty medy, to není mlíko. Ale z kterého to je zdroje, když si nepamatuju, jestli to není já od mámy. Já jsem vždycky, jak tam byly, tak jsme tam takhle vždycky dávala ty medy. Je hodně, hodně tvrdý, je teda jakoby pastovaný, mně přijde, víš, ten bílej. A nebo je to... Jo, takže tady je včelařský, takže... Včelaři, to je za něma doprava. Tlačí takovou. Není tady zákaz, ne. Tak tady ještě.